Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u něčeho, co každý z vás žalostně miluje, a to je hledání našeho otce. Who's your daddy? Společně se mnou je tady princezna Flygan. Dobrý večer. Ruku líbám. Jak se dneska cítíš? Co, jako, co tvá duše, dítěte nebo otce? Co, jsou hvězdy nakloněny? No, tak určitě. Je to sport a... Tak určitě. To je naprosto fenomenální. Jdeme hrát, ve hře byl nějaký ten update, co znamená, je nás je tady spousta nových věcí, spousta nových místností, zhruba se mrkneme, co to je, a já jsem prvně miminko, které se nějakým Ty jsi zhasl světla? Dobrý, já jsem si jenom říkal, co to je za bordel. Co znamená, začínáme přímo tady v tomhle pokoji a Flygan neví, kde. Ahoj, co to máš? Dobrej, ty máš dětský klíč. Dej mi můj dětský klíč. Ale no dej mi dětský klíč. Tati. Až ti naroste chlup na ruce, tak pak můžeš mít nějaký žádný práva. Chlup na ruce, tati. Nemáš ještě ani chloupeček. Tak to jsem tě hezky vybejtoval, co? Ty jsi dole, já teďka nahoru. Už mi to říkáš. No, protože možná jdu, možná nejdu, co? Já vím přesně, co děláš. Dej mi mouš. Kde je mimouš? Kdo to je? Mimouš, to je Alzák. Alzák? Tak. Já mám doma plíšového Alzáka. Jo, máš. Jo. Kde seš? Já. Mě jenom úplně zmizel. To je sterák. Jsi mě jenom úplně zmizel. Jo. Delikatesa. Tatínku. Co žereš? Nežeru nikde nic, je to úplně v pohodě. Já jsem slyšel nějaký baterky, že žereš. Ne, žádné baterky. No fear, žádné your father baterky. Is here. Nenajde mě fotřík už nikdy. Tady jsou všude jenom power outlet covers, ale kurňa, že by tady byly nějaký pilsky. Hej, nepotřebuješ, žádné pilsky, žádné pamlsky, žádné pempersky, nic takového. Hej, tady fajn není, tady je jeden prášek na jeden čtvereční kilometr, fakt. A to bys mi musel nejdřív najít, víš co, abys ten prášek právě použil. Víš, já vím, kde seš, prosím tě. Nevíš. Smoke detector battery. Jak to víš, že jsem tady? Ne, ježiš, tak jsem slyšel. Tak baterky jsem slyšel žrát a ty jsou jenom na jednom místě. To snad ne. Tu nejsou žádný pilsky. Neví, kde jsem, neví. Hej, to není možné, tady není žádný prášek. Ty jsi strašný otec. Tu není prášek. Ty jsi hrozný, ale už se, víš co, už ani nesnaž, už je to dobrý. Je to dobrý, nech to plynout. Let it go. Možné. No tak to bylo pěkně trapný, Fly. Prášek. To bylo pěkně jsme trapný. Jsme tady asi všichni zdraví v té rodině, protože tady pár není žádný prášek. Ne, vole, mi nechce, já nechci, ať mám autismus, víš co. Jasný, no. Já to mám takhle jednoduché. Tak, počkej, svíčku, to nechci. Tak co? Ahoj! Dobrej, ahoj, miminko. Dobrej. Co ty smrade malý? Kam půjdeš? Včerejší noc byla krásná taky. Jo, líbilo se ti to? Já tě budu sledovat, nemyslíš si, že ne? Já nemůžu najít nic, co by se mi de facto hodilo. Čau. No, okej, tak to jsem nečekal, že uděláš, já jsem si... Ty, co jeden... to bylo, fotře? Ty mě jako tady necháš zabít, to byl sociální experiment. No, tohle byl ty od něco to na sociálku. Sociální experiment, to byl prank. Tohle byl vysloveně prank, no. Tohle byl ten nejlepší prank, daj tak, já musím počkat, než mi to pustí. Tak, jdeme na věc. Okej, Aloha, bitches. Čekej, žádné aloha. Tati, jak mě být? Aloha. Tati. No co je, synu? Tati, technie. Synu, vůbec na mě, ty tvoje plné plíny na mě nefungují. Co myslíš, jdu nahoru nebo jdu dolů? No? A jednou si hore, jednou dole, jako rytmus, jak tak vidím. Jako rytmus. Co je, tatínku? Ježiš, ty si myslíš jako, že nějaký tričky nouskoupy? Jo, já to nemáš nahráno tolik na Call of Duty Modern Warfare 2, jako já, no. Máš smůlu. To si myslíš jenom, že nemám. Už to začíná být nějaké tady, zelené. Tady už ani neukazuju životy toho dítěte, když na tebe najedu. Právě, ale zelenám, takhle ti to řeknu. No jasný, no. Nom. Tak, vyborné. Chutnalo, bylo to dobrý. Jsem ale nechal jsem si tam, když mě náhodou chtěl vyléčit. Tak. Já bych se tady jenom chtěl zabít. No tak no, můžeš, ale ruku tam nestrkej. Ruku tam strkat nebudu, no nevadí, tak já si tady dojím těch pár baterek, které mi tady ještě zbyly. A teďka bych to viděl na tady nějaký saponát, jestli si dobře vzpomínám, výborně, to by taky saponát, no tak. To by taky mělo že, být, proč okay. Ne? Výborně. Proč ne, že? Tatínku, co to tam máme? Ale romantickou koupel nedáš si? Já jsem v pohodě. Ty vole, tato hra je na tom graficky lepší než polovina další her, já se tady vidím v odraze. Nevidíš, ten odraz tam stojí, nemyslí si. Jo. Tady zase nejsou žádný pilsíové. Jo, nejsou pilsy moje, ale kde je miminko, to je otázka. Ale já vím, kde jsi, prosím tě. Ale nevíš, jak bys to asi věděl. Ježiš Maria, já slyším, ne? Ty slyšíš? Jo.
Ne. Ano, ano, můj dětský detektor jasně vibruje. Ne, ale je to smutný, kde jsi byl? Tvůj dětský detektor. Jsem zapomněl vyměnit baterky. No, já jsem to věděl, ty baterky, to je svinstvo. Dobrý, tak já budu teďka asi otec a budu se tě snažit o otcit. Se tě nepomůžu, já jsem stejně adoptovaný. Jo, to mi neříkej. Ano, ano. Baterky, takhle to dopadne, dámy a pánové, když svému dítěti zapomene nebo zakážete Minecraft. Potom sebevražedné sklony prostě, že tady no, jsou. No, tak to bývá, no. Tak to bývá, kde seš ty, Harante? Ale, taky nemusí zajímat, ne? Spolužic a bezdružic, ale ne. Proč tě to vůbec zajímá, jako kde jsem nebo takové věci? Protože tě mám rád, ne? Jsi moje dítě. Jo, jasně, a proč jsi mě včera mlátil po té prdeli? Moje mimi. No, protože... Prostě to tak jako chodí mezi rodičema. Prostě včera mě zkoušel ty masochistické hrátky. To jsem neskoušel, to musel no být nějaký jiný tatínek. No ano, zapol si mi terárii a já jsem ti jasně řekl, že chci Minecraft. No tak jako to ale nebudem tady podporovat. To je dost masochistické, si myslím. To ani nebudem podporovat. Tak počkej, já vím, že kde seš. To jako tady nebudem se nic snažit. To jako, to já rozumím. Co, kde seš? To já rozumím, že o tom žádná jakože. Kde seš? Já jsem všude a zároveň nikde. Spíš nikde? No to je taky možný, no. Kde je? Já ti řeknu pohádku jednu takovou. Neříkej mi pohádku, řekni mi kde jsi. Jednou bylo jedno děcko, které se nemělo moc rádo. Už od narození si samo smrdělo. Oh my god, kde je ten Fly Gun? Chtělo nosit konversky. Tady je! Tata mu kupoval adidasky. Vylečil jsem tě? Jo. Super. Ty vole, jako fakt tak... jako že ne. Jo, vylečil jsi mě, bohužel. Ty kecáš. Už nemám deprese, už nemám nic, ach jo, to je škoda, ty no. Ty kecáš. Ach jo, Stero, proč mě musíš furt tak dobře léčit, úplně jsi doktor. Ty, já si tě nevylečil, ty jeden. Nevyléčil. Ty jeden, ale já ti, ale děj se, děj se. Ale já si dal další, tam nějakou dobrutku tekutou. Děj se. Vztah otce s dítětem musí být založen na důvěře. Rozumíš, na důvěře. Mezi námi to nějak nefunguje, tady bych řekl. Já si myslím, že to je o ničem jiném úplně. No. Heider! What are those? Máš pěkné boty. Mám pěkné boty, no. To jsou boty z Doty. Jordany? Fresh from the box? Yep. S takové ty boty pro černochy, aby na to točili vajny. No jako to jsou přesně tyhle boty. Ty fajn najednou úplně zmizíš, já tomu nerozumím. Hehehe, ty to pak vysvětlím, jak to točíme, jak to dělám. Fakt? Jo. Máš nějaký teleportér? A je to venku, jsem zázračné dítě. No jasný. Jsem zázračné dítě a mám teleportér. Mně to bylo hned jasné, že to nějak smrdí. Je to tady, smrdí nikoliv mé plínky, ale tvoje snímky. Moje snímky 60 snímků za vteřinu, jo, to snímám. Jo, alebo 144, když jsme už tu tohle, že jo? 144, taky no nevím. Mohli, nevíš, jo? Kde seš? Já nejsem nikdy a zároveň všude. Ty, to zároveň jsem řekl všude. Já už, najdi si jinýho básníka. Dobrý! Děcko ovládá auto! Já už nemusím do té autoškoly vůbec chodit. Ty vole, já jsem jenom otevřel ty dveře od té garáže a najdou boom, ty vole. Normálně řeknu ti, tohle se mi povedlo, zmátl jsem tě, MLG tečky ty, a tak dále. Ty děláš ty otočky. Neřeknu ti to, ne, tady jsou ventilačky, do kterých můžeš vlézt a ono ti to vlastně teleportuje úplně na druhou stranu mapy. What? No. Jsi je stranu, ne? Ne, zkus to, hnedka vylez ven, no. A napravo, tam je taková ventilačka a když tam skočíš, tak vypadneš tady v kuchyni. A řekneš mi jako jakým projdu, prosím tě, tou ventilačkou. Musíš na to levým kliknutím. No já vím, tady. Ale jako jakým prolezu. No to je druhá záležitost. To je trošku... No, ale počkej, já si myslel, že toto je realistický simulátor. To je simulátor všeho jen nerealističnosti. Hele, ty malej mimouši. Říkej mi Alfrede. Můžu ti říkat Tomášku. Alfrede, prosím. Budeš od dneška Martin. OK. Tak to se nepřirozeně naseru nad fotrem. Jo, k těm ostatní lidi nemáme rukou. Přestaň dát furt ty baterky, začíná to být trapné. Já vím, já jsem trapné dítě. Měl bys mě potrestat. Měl bys mě potrestat nějak mě sešla, dej mi hej, ten prosím. Dej mi ten toustovač, ty šlehačko. To jsem. Já bych se nepřirozeně nasral nad fotrem. Hej, co to jsi nějaký Jedi, děcko, vole, jak jsi to udělal? Já nevím. Teď jsem ten toaster.
Držím ten tlustovač. A ani nevím, co bych s ním dělal stejně. Strčíš ho do zásuvky, tak to většinou u tlustovacích zařízení chodí. A to teda nevím, to asi nečeš na vesnici, kamaráde. To je prostě strašný, nebo co? Co je? Nic, vole. Co tady zkoušíš? Já vím, že jsi otrávený, to je úplně super, akorát, no teď se stav... já vím, kde jsi. Já jsem otrávený z tvého chování možná, tak. No, ale tak to jsme oba. Co to slyším? Nic. Co to slyším? Tvoje mamka. Já tě vyčistím. Tak, hezky. Nebudeš, nebudeš to zapuškám. Jo, prostě tady jsou žádné baterky, co to je za nefunkční rodinu? No, teda, ne baterky. Baterky, jo, no, tak to nevím. Baterky, já myslím, že ty jsi už mohl několikrát zabít, ale... Ne, ale já to mám rád pomalu. Já jo, to jo, mám pomalu, bolestivě. Jak jsi mi našel? On šestý smysl. Jo. Nepij to! Ježišku na křížku! Ech, můj bože, ne! To je strašný tohle to, děcko. Já vím, kde seš teďka, ty. A myslím, ne... že už mi nenajdeš. Cože? Hovno. Kurja! Ty jsi mě tak neviděl? Ne, jak já vím, kam můžeš jít, tam je ten tunel. No jasný. Tunel jsem využíval já. Si tady v téhle domácnosti nejsou žádné prášky, já jdu do toho auta nastavit sám. To je zabijácké, jako fakt. To je celkem kručárna, no. No, ale jasně, že jo. Co to znamená Bobby Wins? Že holky vyhrávají. Že holky vyhrály, jako... že? Bobby vyhrávají, no. Tak dáme ještě jedné. Dáme si ještě jeden, poslední a tě porazím a půjdeme každý potom po svém, víš, že jo? Každý zabalíme si své saky, paky a jdeme. Ano, spíš možná jenom paky a saky, ale každý strůjcem svého štěstí. No já nemám ani saky, ani paky. No a já teďka půjdu do paky, jakmile s tímhle skončím. Kde seš? Čau. Nejsem. Dun dun dun. Oh, madafaka. Ta, ne! Ježišmarja, to znělo jak hry z 80. let. Jo, tak je to dobrý. Tak uvidíme, kdo má větší trpělivost, co? Tolik jich mít nemůžeš. Ale mám. Tak. Tak. Tak nějak to je, ne, ty zvuky. Ty to ustovat se... nic. Kde jsi ty malý bazhatře? Nejsem. Ne, aha, já jsem si tě spletl s mídlem zeleným, ten problém. Víš co? Kuk. Ježiši, přestaň dělat tyhle zvuky. Kde seš? Vednici, ne. Možná jsem, možná nejsem. To je hrozný. Jsem se nasekl. Bože, už jsem na tebe ty prášky? Tak jo, jsem si chtěl vytáhnout jednu zmrzlinu a vidím tam své děcko, no. Použil! Já si myslím, že ne. Použil jsem to na tebe, ne? Jo. Už. Jo, ale víš, že to stejně nestihneš tady tohle, co se snažíš udělat. Ačkoliv se snažíš cokoliv. Takže já vypiju trošku červené, ať je náš život trošku zajímavější. Hej! Teď se schovám a už mě nikdy nenajdeš. Čekej, ne. Jo, jo, čekám, čekám. Už vůbec nečekáš na mě. No super, ty musím nahoru, to je jediné místo s práškami. Nah. Už jste nikdy nenajdeš, já jsem tady. A tě nenajdu. Už mě nikdy nenajdeš, už mi to tady jasně nezbývá, co si budeme nalhávat, fly. Budeme si nalhávat, vyhrál si asi, protože už tady fakt nevím, kde co je, kde můžu. Ale to není poprvé, zdaleka to není poprvé, takže je to tady. Tady prostě, to je... Halko dítě, ano, to je DLCčko prostě, kde nemůže fotr vyhrát. To by se to jenom podařilo, ale u mě. Já myslím... ta první hra. A nevyhrál jsem já taky jako děcko? Jako chlap? Jako, když jsem tě úplně roznesl na tom tvojem. Což znamená, lidi, pokud byste chtěli čirou náhodou vidět, jak jsem roznesl Flygana, tak se můžete podívat na jeho kanál. A pokud chcete vidět, jak Flygan roznesl mě, tak se podívejte na tohle video, což je zvláštní trošku. No. V každém případě Flyganovo video najdete v popisu videa. Fly, já ti děkuju za Who's Your Daddy, to je neuvěřitelné terno. Já lidi děkuju, mi pak zase nadávají, já že děkuju, hraju s tebou, že jsem si mohl vyzkoušet dobré dětství, ne jak to dobré dětství. Špatné. Ano, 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 dobré dětství. Já jsem rád, že jsem si mohl vyzkoušet dobré taťství. Takže každý máme něco. Lidi, já vám moc krát děkuju za pozornost. Mějte se krásně a uvidíme se společně i u dalšího videa.